Protože mě paní Arnoštová velice silně přesvědčovala. Mě to jako osobně tak zase netáhlo, že bych si říkal, musím vystoupit před nějakým obecenstvem. Prostě v naší profesi to není tak běžným zvykem někde vystupovat, třeba jako pro pana Rychlého. Je to denní chleba, než to pro nás je to něco takového trošku mimořádnějšího a do takových show se moc nehrneme. No, paní Antošová říkala, že se mě bude ptát na některé body našeho výzkumu nebo našich profesních zájmů. Možná, že se mě zeptá vůbec, co to je ten náš obor, to je endokrinologie, a abychom tady před obecenstvem vlastně představili vůbec tu problematiku, která u nás existuje, co to vlastně v té medicíně znamená, jakou naše věda má postavení, jaké máme problémy, co jsme vymysleli a podobně. Jak on se dívá na medicínský výzkum, jaká je důležitost pro něj. Protože my jsme v podobné situaci, jako jsou třeba některá divadla, konkrétně Fidlovačka nebo Komedie, my také závisíme na grantech a také neznáme svoji nejbližší budoucnost. Takže podobné problémy, jako mají třeba divadla, máme i my, i když se to na první pohled nezdá, že je to taková skutečnost. Před natáčením se cítím normálně jako po natáčení. Myslím, že to není nic tak mimořádného.